Všechny vás zdravím. Pro dnešní přednášku nebo hodinu jsem si pro vás připravil povídání o programu CMD, čili Commander. A dále jsem si připravil pro vás pár užitečných příkazů, které se v tomto programu dají využít. Nejprve se podíváme na samotný obsah naší hodiny, čili nejdříve si řekneme něco o samotném nástroji, co to je, jakým způsobem to funguje a jaké má odlišnosti od jiných nástrojů. Pak si řekneme, jakým způsobem se spouští, jakým způsobem se ukončuje. Uděláme si i praktickou ukázku. No a pak jsem si pro vás nachystal devatero takových užitečných příkazů. Toto devatero jsem si rozdělil do dvou skupin, přičemž první skupina je, nebo jsou příkazy k ovládání počítače, jako je například System Info, Clean Manager, Shutdown nebo příkaz Color. Druhou skupinou jsou příkazy k použití na síti, čili příkaz ipconfig, příkaz ping, příkaz traceRT, příkaz nslookup a příkaz help. Tak, podíváme se na první takový ostřejší slide, čili nástroj CMD, co to vůbec je. CMD neboli Commander je vlastně program, který je součástí operačního systému Windows a umožňuje vlastně uživateli ovládání toho počítače skrze příkazy, skrze příkazovou řádku. Někdy se to nazývá také CLI jako Command Line Interface. CMD nevyužívá GUI. Co to GUI je? GUI je vlastně Graphical User Interface, což je v překladu grafické uživatelské rozhraní, které umožňuje uživateli ovládání počítače skrze grafické interaktivní prvky, jako je například, jako jsou ikonky, vytváření složek jednoduše pomocí myši na pracovní ploše, nabídka start a tak dále a tak dále. Co GUI využívá, nebo jaký systém, například klasika Windows, určitě iOS, macOS, prakticky v dnešní době všechny takové ty uživatelské operační systémy. Takovým protikladem toho GUI, čili těchto systémů, je právě využívání příkazové řádky, čili nějakého toho komandru. Tady je příkladem třeba operační systém Linux nebo vlastně původce všech Windowsů, což byl MS-DOS, který se také vlastně ovládal pouze pomocí příkazové řádky. To CMDčko vlastně umožňuje uživateli ovládat celý počítač, vytvářet složky, zjišťovat nějaké systémové informace, vypínat a tak dále, ale uživatel k tomu musí mít patřičnou znalost příkazů. Je užitečným nástrojem pro takového toho běžného uživatele, spíš zpestřením, pro nějaké takové už ty znalejší uživatele se jedná o efektivní nástroj, který jim dokáže urychlit práci. Nástroj CMD, spuštění, ukončení. Stejně jako u jiných programů a jiných věcí v prostředí MS Windows, i program CMD můžete spustit několika způsoby. Některé jsou rychlejší, některé zase trošku složitější. Jednou z těchto možností je vlastně využití klávesové zkratky Windows plus R a vlastně zápisu přímo CMD. Ukážeme si, použiju klávesovou zkratku Windows plus R, zobrazí se nám vlastně okno spustit, kde zapíšu zkratku CMD, potvrdím Enterem a mám program spuštěný. Další možností určitě je spustit program přímo z nějaké mateřské složky nebo z té adresářové struktury toho operačního systému. A dalším způsobem, třeba ve Windows 10, je zápis do lupy, začnu psát CMD a on mi nabídne příkazový řádek. Výhodou této volby je, že uživatel má možnost si tuto aplikaci spustit jako správce. Dá se říct, že pokud to spustím jako správce, tak se dostávám do takového rozšířeného režimu, který mi pak umožňuje takové ty systémovější věci, jako práci s disky, práci s nastavením celého toho operačního systému a tak dále. Čili to by bylo ke spuštění tohoto programu, naopak jeho ukončení. Ukončení je jednoduché, buď to využiju první z jeho příkazů, a to je exit, a potvrdím Enterem, on mi to ukončí, anebo jako jakékoliv jiné okno ve Windowsech, buď to vykřižkuju, nebo zavřu pomocí klávesové zkratky Alt F plus 4. Přejdeme na další slide a tady už se dostáváme k prvnímu vlastně příkazu pro ovládání počítače nebo pro zjištění nějakých systémových informací, a to je příkaz System Info.
Po vyvolání tohoto příkazu jsme schopni vlastně zjistit o tom počítači celou řadu informací. Ten výpis je docela podrobný. Já jsem si tady vypíchl pár takových těch nejzajímavějších, nejdůležitějších, například kdy jste, nebo kdy bylo datum instalace vašeho operačního systému na počítač, typ a verze daného operačního systému, datum nějakého posledního spuštění, čili tam je to bootování, jaký tam používáte typ CPUčka nebo RAMky na tom počítači a také samozřejmě základní systémové nebo síťové nastavení. Zkusíme se podívat na tento příklad. Tak, já si spustím CND, zadám příkaz System Info a už mi vypracovává informace. Tak, chviličku počkáme, ono to nebude dlouho trvat, těch informací je docela dost. Když se podíváme nahoru, co tam máme za informace, první je název počítače, název operačního systému, jaký je tam přesně typ toho operačního systému i s aktualizacemi, co tady máme dál zajímavého, datum instalace operačního systému, kdy proběhl, kdy byl počítač naposledy spuštěn, pak tady máme například informace o procesoru nebo informace o paměti RAM. Když si sjedeme ještě kousek níž, tak tady vidíme informace o síťovém nastavení, což je například IP adresa, kterou budeme později zmiňovat. Přejdeme na další slide, na kterém máme příkaz Clean Manager. Pomocí příkazu Clean Manager si spouštíme zase nějaký další vestavěný nástroj systému Windows, který nám pomáhá vlastně k vyčištění toho počítače. Můžeme tam například odstranit dočasné soubory, mezipaměť nebo nějaké další nepodstatné soubory. Můžeme tam třeba odstranit staré verze operačního systému Windows. K čemu je tohleto dobré? Určitě je zapotřebí jednou za čas ten počítač alespoň trošku pročistit. Ono vám to uvolní nějaké místo na disku a pokud se jedná o systémový disk, tak vám to může i celkově trošku zrychlit chod toho systému. Podíváme se na jeho příklad. Já si tady zase spustím Commander, zapíšu příkaz Clean MGR. Spustíme průvodce, který nám pomáhá vyčistit disk. Vyskočí na nás dialogové okno, kde si můžeme různě vybírat jednotky, které chceme pročistit. Pokud chceme čistit systémovou jednotku, necháme C, potvrdíme OK. Tady si můžeme zvolit typy souborů, které chceme pročistit. Vidíte, že se jedná o například dočasné soubory nebo koš, které zabírají velké místo, čili buď potvrzením tlačítka OK, a pokud chceme jít ještě hlouběji, stačí kliknout na vyčistit systémové soubory, které nám odebere například předchozí instalace systému. Čili tímhletím jednoduchým způsobem lze vyčistit, dá se říct, počítač. Přejdeme dále na další slide. Příkaz shutdown je vlastně příkazem, který nám umožňuje počítač vypnout. Je to taková ta náhrada toho klasického kliknutí na start, vypnout počítač a tak dále. Když se nám to může hodit, například necháváte si stahovat něco z internetu a nechcete u toho počítače sedět. Také víte, že nechcete, aby ten počítač běžel dalších 10 hodin, tak využiju příkaz shutdown. Ovšem pozor na jednu věc, tady se vždy musí použít nějaká vlastnost, nějaký takzvaný parametr. U příkazu shutdown máme těch parametrů více. První parametr S, ten počítač vypíná. Druhý parametr H, uvede počítač do režimu hibernace. Třetí parametr H, vypne počítač a připraví na rychlé spuštění, ale tady už musí dojít ke kombinaci s parametrem S. A nebo vlastně parametr T, tady se nastaví časový limit přesného vypnutí toho počítače. Je možnost nastavit až 10 let, ten časový interval. Vyzkoušíme si další příklad, čili otevřeme Commander a zapíšeme výraz shutdown. Tento příkaz nám ale ovšem nestačí, musíme tam přidat parametr lomeno S jako vypnutí a přidáme další parametr lomeno T, což je časování a nastavíme 3600 sekund, rovná se 1 hodina. Potvrdím Enterem, ono to vypadá, že se nic neděje, ale před vypnutím vám vyskočí hláška o vypnutí počítače a pak vám ho automaticky vypne.
Další slide se věnuje příkazu color. To je takový pěkný doplněk zase programu CMD, pomocí kterého jsme schopni si změnit například barvu písma nebo barvu pozadí celého toho programu. Pojďme na praktickou ukázku příkladu color. Spustíme si commander, potvrdíme OK a zapíšeme výraz color. Pokud zapíšeme tenhle ten výraz, tak on nám vše vrátí do původního nastavení, ale my to chceme změnit, čili zapíšu například 1E. Potvrdíme Enterem a změní nám písmo na žluté z šedého a pozadí na modré z černého. Můžu se vrátit zase zpátky zápisem příkazu color. Pokračujeme na další slide, dalším příkazem. Tady už se dostáváme do síťových příkazů, ale ještě než si je samotné ukážeme, je potřeba pochopit tvar výrazu. Jedná se o výraz IP adresa a především IP adresa soukromá, IP adresa veřejná a doménové jméno. Jaký je mezi tím vším rozdíl? IP adresa je vlastně nějaký identifikátor. Identifikátor zařízení, který může být počítač nebo identifikátor sítě. IP adresa soukromá tedy identifikuje určité zařízení v nějaké vnitřní síti, třeba v domácnosti nebo ve škole. Může se jednat o zařízení v podobě počítače, telefonu, tiskárny, televize. Pak je IP adresa veřejná, která neidentifikuje jednotlivé zařízení, ale celou tu síť, která vlastně ty jednotlivá zařízení zahrnuje. Může se jednat o firmu, o školu nebo o domácnost. A posledním výrazem je doménové jméno. Tady dochází k překladu IP adres v klasickém tvaru do vlastně slovní podoby. Spousta uživatelů prochází spoustu webových stránek a určitě není pro člověka možné pamatovat si přesné tvary IP adres v klasickém tvaru. Proto se používá doménové jméno, kde dochází k překladu a můžeme tak navštívit, dejme tomu www.seznam.cz a tak dále a tak dále. V dalších příkladech si ukážeme prakticky příklad přímo té, dejme tomu, soukromé i veřejné IP adresy. Tak, jdeme na příkaz ipconfig, který je prvním síťovým. Pomocí síťového příkazu ipconfig jsme schopni vyvolat nebo zobrazit veškeré síťové informace o tom počítači. Mezi tyto informace řadím jako ty nejdůležitější. IP adresu, čili tu soukromou IP adresu, o které jsme se teď bavili. Pak je fyzická adresa, neboli MAC adresa, která jednoznačně identifikuje tu síťovou kartu a je to záznam, který je daný přímo výrobcem. A pak je například výchozí brána. Výchozí brána je vlastně nějaké zařízení, které nazýváme směrovač nebo router, který odděluje vlastně tu naši domácí síť a internet. Vyzkoušíme si opět další praktický příklad. Spustíme si commander, zapíšu výraz ipconfig. Pokud bych ho nechal pouze v takovém znění, tak mi vypíše informace pouze o aktuální síťové kartě, ale já chci všechny informace, tak zadám parametr all jako všechno. Potvrdím enterem a on mi vypíše vše, co potřebuji vědět. Podíváme se na síťovou kartu, která mě zajímá. V tuto chvíli jsem připojený na bezdrátovou kartu, čili wireless LAN adapter. A tady máme ty věci, o kterých jsme se bavili, čili IP adresa, to je ta soukromá, vidíte tvar 192.168.0.213, to zařízení, kterou jsme zmiňovali, a dalším je například výchozí brána, což je ten náš krajní routřík, který nás odděluje od internetu. Samozřejmě tímto příkazem můžu zjistit daleko více informací, třeba DNS servery, IPv6 adresu a tak dále, ale to už bychom se dostávali spíše do té profesionálnější úrovně. Podívejme se na další slide, který se věnuje příkazu ping. Co to vlastně příkaz ping je? Za pomocí tohoto příkazu jsme schopni ověřit dostupnost zařízení na buďto naší síti, nebo úplně někde mimo na internetu. Ukážeme si nejlíp na příkladu. Já jsem vám tady vypsal ping za použití privátní, čili soukromé IP adresy. Pak je tady ping na použití veřejné IP adresy, jedná se o veřejnou IP adresu seznamu. A pak si můžeme zkusit dostupnost seznamu i za pomocí doménového jména, ono to vlastně všechno funguje stejně. Takže podívejme se na praktickou ukázku, opět spustíme commander
a zapíšeme výraz ping. Nezapomeňme, že za ping vždycky musíme připsat cílové zařízení. Pro nás to bude například seznamácký server, čili zapíšeme doménové jméno. Je úplně jedno, jestli zapíšeme IP adresu v klasickém tvaru nebo IP adresu pomocí doménového jména. Takže zapíšeme seznam.cz a potvrdíme enterem. Tak, co nám vypíše? Vypsal nám odpověď, čili pokud vypsal odpověď, tak to znamená, že jsme dosáhli cílového hosta. Tady je jeho veřejná IP adresa. Čas nebo vlastně počet bitů, které bylo přeneseno k tomuto ověření. Čas, jak dlouho to trvalo. A hodnota TTL označuje životnost těch dat na síti. A přejdeme na příkaz TraceRT. Prostřednictvím tohoto příkazu jsme vlastně schopni zjistit, přes která síťová zařízení ty naše data putují. To síťové zařízení nazýváme router neboli směrováč a jedná se vlastně vždycky o koncový bod nějaké té vnitřní, té soukromé sítě. Příkladem zase můžeme použít seznamácký server, ať už za použití veřejné adresy nebo za použití doménového jména. Opět spustíme program a zapíšeme TraceRT a opět použijeme například www.seznam.cz. Potvrdíme enterem a on nám teďka bude postupně vypisovat jednotlivé body, přes které půjde až do cíle. Vidíme úplně nahoře adresu 192.168.1.15, což je adresa naší výchozí brány, čili našeho hlavního routříku. Pak jde dále přes poskytovatele služeb a další adresy, dokud nedojde až na seznam. A už je na seznamu. Tak, tohle byl příklad TraceRT. Ukončíme práci s komandrem a přesuneme se na další příkaz a příkazem dalším je NSLOOKUP. Pomocí NSLOOKUPu jsme schopni vlastně na základě toho doménového jména odkryt tu jeho veřejnou IP adresu. Klasickým příkladem zase použijeme seznam. Opět si otevřu commander a zapíšeme NSLOOKUP www.seznam.cz. Odpovědi už máme zde. Tady se jedná o klasické doménové jméno a tady je veřejná IP adresa, kterou jsme chtěli pomocí tohoto příkazu zjistit. Nejsou to žádné tajné záznamy, jsou to veřejné záznamy, čili tohleto si můžu zjišťovat, jak je libo. To by byl tedy další příklad. Podívejme se, co nás čeká dále. A na posledním slajdu, to už je takový doplňkový příkaz, nepatří, dá se říct, mezi ty síťové, ale zařadil jsem vám ho nakonec, což je příkaz help. Jedná se vlastně o nějakou nápovědu programu a pomocí tohoto příkazu my jsme vlastně schopni vypsat veškeré příkazy, které nám tato aplikace nabízí. Spustíme nástroj CMD a zapíšeme příkaz help. Potvrdíme enterem. Vidíme, že nám vypsal velké množství příkazů, které se dále dělí do různých skupin. Ono se to rozlišuje do několika základních skupin, veškeré ty příkazy. Máme tam příkazy pro práci se soubory, kde můžete vytvářet, otvírat, kopírovat a tak dále. Příkazy pro práci s disky, tady může docházet k dělení disku nebo čištění, jak jsme si ukazovali. Příkazy pro práci s časem a datem, kde si můžeme čas přizpůsobovat, nějaké ty časové zóny a tak dále. Řídící příkazy, například příkaz shutdown, patří vlastně mezi ty řídící. Příkazy pro práci s pamětí, tady si můžeme čistit například paměť cache. Další příkazy pro práci s obrazovkou, příkazy pro komunikaci, tady můžeme zahrnout třeba ty síťové, jak jsme si ukazovali, IP config a tak dále. A pak jsou nějaké ostatní příkazy. To by bylo vše, děkuji vám za pozornost.